Tak, zahrála jsem si v seriálu Přátelství Two Crazy Cats a vlastně ještě ve filmu Zlodějka a špatná stránka. Špatná stránka jsem vlastně odstranila, protože se na to bude dělat kopie, která bude líp sestříhaná a bude to vlastně úplně jiný. A ještě vlastně budu hrát v mnoha filmech. Takže určitě ještě v mnoha filmech budu hrát. To je zatím všecko teda. No. Tak určitě tam bude hrát Barče Šálková, kterou určitě už znáte ze všech filmů vlastně, protože hrála v podstatě ve všech, tak na tu se tam můžete těšit na mě. A no, myslím, že tam ještě bude hrát kluk Martin Zach a dál už teda nevím, no. Já se musím přiznat, že vlastně docela ráda čtu. Takže vlastně jsem včera dočetla 2 knížky, což byly První nástrahy a Dítě do kufru, myslím. Jo, Dítě do kufru. Ty mám půjčený z knihovny a jako líbilo se mi to. Líbily se mi všechny knížky od té spisovatelky Wilsonová se jmenuje příjmením, ale právě křestní jméno neumím vyslovit, protože to je fakt něco. A vlastně včera jsem dočetla ty První nástrahy a to Dítě do kufru a jako líbilo se mi to. Ono má úplně senzační knížky. No, někdy skoro jo, ale teďka se mě právě že hýbe stolička, tak že to je pro mě strašný, protože já nesnáším, když jsem něco vlastně v puse jako kdyby hýbe, jako zub, protože to je úplně hrozný. Protože jako na té straně nemůžu zrovna jíst, takže to je úplně hrozný. Takže doufám a už se těším, až mi teda vypadne. Ale jinak jako zubařů se někdy bojím. A hlavně se bojím, když třeba mi tam najde kas a jak to bude vrtat, to je hrozný. No, fuj. Na letní prázdniny asi plánuju, že pojedu na taneční tábor, potom asi budu chodit na koupaliště různý a pojedu k tetě, k sestřenici, k bratrancům a různým příbuzným a možná i k tomu moři, ale nevím jistě. Prostě si budu užívat, že nebude škola. Já ráda čtu časopis Bravo a asi se mi v něm nejvíce líbí ty různé trapasy, horory a asi ještě fotopříběhy a různý poradny a líbí se mi v něm hodně věcí. Já děkuji, nashledanou.